Ivane, vy máte baseballové pálky. Tak, a co když děti doma baseballové pálky nemají? Když nemají baseballové pálky, můžou úplně v klidu využít nějakou krátkou tyč nebo třeba násadu od koštěte. My budeme pouze využívat cvičení, u kterých se rozcvičíme a posledně bychom třeba šli odpalovat. Tady nebudeme odpalovat, ale jenom uděláme teda tu rozcvičku s tou pálkou. Takže velké rozestupy, dávejte ano, děti pozor, opatrní. Protože teď to bude hodně zajímavé. Já se jdu dívat radši tady spoza rohu, abych se nezamotala. Skvěle, děkujeme. Tak, dáme si rozestupy, pojď klidně, tady odlehko trošku. Tak, první věc, položíme si pálku na zem před sebe. Tak. A zase se trošku zahřejeme. Takže první, co uděláme, budeme přeskakovat pálku dopředu a dozadu. Tak, pojďme chvilku, přeskakujeme. Výborně, ještě pár opakování. Stačí, Luko, srovnej si pálku, tak postavím se bokem a budu přeskakovat zase ze strany na stranu, takže pojďme. Výborně, ještě skáčeme. Posledních pár přeskoků. Stačí, postavíme se asi čelem a teď půjdu. Jedna noha dopředu, jedna dozadu a budu vyměňovat. Výborně, dám to skvěle. Poslední dva přeskoky, výborně. A poslední na to zahřátí, půjdu vždycky dopředu, přeskočím a zase zpátky. Přeskočím a zpátky, přeskočím a zpátky, výborně. Zahřejeme se. Super. Ještě dvakrát. Jednou, dvakrát, super. Vezmu spálku do ruky a teď máme málo prostoru, tak si chytněte takhle vepředu, ne za tu rukojeť, aby jsme tady by něčeho nebouchli a začneme kroužit dopředu. Tak přendám do druhé ruky a kroužím na druhou stranu. Tak teď budeme takovou osmičku, vždycky předám a předám. Předám a předám. Výborně. A teď spodem. Spodem, předám a spodem. Výborně. Ještě jednou. Tak. A teď vezmeme si pálku a jako kdyby to byla pádlo někde v lodi, takže ještě se takhle rozhybu ramena. A na druhou stranu. Výborně. Tak, super. Teď zkusím spažit. A teď to bude těžký, přendám pálku takhle na druhou stranu. Jo, tak, výborně, ještě jednou, tak, super, tak, pálku před tělo a začneme rotovat, jako kdybychom chtěli ten míček odpálit takhle, představím si, že ho odpaluju, výborně, na jednu stranu i na tu druhou, výborně, půjdeme do předklonu, tak, hezky se předklonu, výborně, zpátky nahoru, tak, ze strany na stranu. Dobrý, stačí. Teď my hodně odpojeme zápěstím, takže rozhýbeme ještě zápěstí. Ze strany na stranu mám před sebou pálku, nebo vy doma třeba koště. Tak, budeme dělat kroužky. A na druhou stranu kroužky. A teď takový osmičky uděláme. Jo, na jednu stranu, na druhou stranu. Výborně, máme pálku za hlavu a zase budeme ze strany na stranu. Výborně, a uděláme kroužky za hlavou, jo, už to je obtížnější, kroužky za hlavou. Na druhou stranu, a i tady udělám osmičky. Skvěle, jdeme do sedu, trošku ještě posílíme břicho. Ivan Aubrecht byl dnešním olympionikem, který připravil pro pořad Učitelka cvičení. Ivane, moc děkujeme.